Ahoj, to jsem zase já, Dalo, a vítám vás u druhé epizody první série. Si můžete všimnout, máme tu takový domeček a vymyslel jsem si to tak, že udělám takhle a takhle, něco jako kříž. A docela to k tomu i ladí. A ty dveře v tom texturpaku se mi úplně neodvolatelný, takže chtěl by to i sklo. A já tady mám krumpáč a uděláme si trošku pořádek a možná i půjdeme těžit. Protože by to, stejnak by to fakt něco chtělo. A já pak dojdu stejně na ten písek, a aby jsme to měli a aby jsme měli skla 2 aspoň. Takže tady máme písek hned. A pak uděláme v tomto videu, nevím těžit, jestli půjdeme, ale rozhodně půjdeme jakože těžit takto. Jdeme si prostě podívat do jeskyně. Takhle půjdeme těžit, ano. Wow! Pak jak se dostanu zpátky, to mě bylo fakt zajímavé. Ne. Au. Okay, máš tu důvodu. Tam bojím tak trochu včenem. Aha. Aulak. No, teď se omlouvám za lagy. Takže natěžíme tady ten iron. Zbavili jsme se skeletonů a ty ještě havěti a budeme potřebovat aha, takže jako si myslíte jako vy co? Že mě tu budete opruzovat? Co to si myslíš jako? Zlato. Umři. Gebni. Tam se vydat, tam by se možná vydal maximálně Michael Jackson. Protože tam fakt já na to nemám koule. To bylo lepší najít si někde jinde těžbu než tady. Tak to by stačilo 8 iron, aspoň si z toho něco uděláme. Chtěl by to tu už nějak trošku zlepšit. Wow, bojím láva. Musím dolézt.
tady už bychom dělali takový schody. Jakože bychom už si postupně to budu, já nevím, jestli to bude ta pravá jeskyně, ale byla docela dobrá. Takže tady a budeme rychle, ono se stmívá. Já jsem, jak jsem to tu trošku upravoval, tak ono to, tak trochu ten den utek a já to dám vypít a mezi tím, co? Snad můžeme. Ano, můžeme. Ano, máme 2 skla a uděláme to tam tak. A už nám se nebude foukat. A teď budu potřebovat tady ty kostičky, ty nám udělají bombínky. A já z těch bombílků, jo, já budu potřebovat, aby se, jo, vlastně, no a dřevo vlastně ještě. Takže raptem přesně. Ale nám to nic ne... Aha. Shut up. A teď musíme tam doběhnout. Tady nám to krásně hlídáte, vidíte? Ten nejmí, ten vůbec nepovyrost. To je strašný, ty úplně nejblíž k vodě vždycky nepovyrostou. Já už vám ty nebudu dávat. Zapomeňte. Ano, takže fungujete, ano, fungujete. Jsem se bál, že přestáváte fungovat. Takový dům krásný tam máme postavený. Jakože je krásný. Myslel jsem to tak, že je to bude v té krásné krajině. Až, jo, a jsme tu mezi několika biomama a tamhle ten čertka, nebo bažina, čertka. Tady máme krásný, tady máme les a tam máme to a tam zatím ještě jungle biom. Myslím. Neslibuju vám. Jo, jsme zase načít nějaký stromy, aby jsme jim udělali ohradu. Ale podle mě ta ohrada nebudeme jim muset dělat tak velkou zas. Já bych je udělal spíš za domem, aby jsme to měli prostě blízko. A pak třeba, když budete mít nějaký zajímavý nápady, nějak udělat přístřešky nebo to musí, tak jako samozřejmě, že by jsem nějak podívala, prošel si ten nápad a jestli by to bylo výhodnější než tam to takové. No, jako nevím, to bylo výhodnější, ale třeba by to bylo hezčí. A tady to se mi taky nelíbí. Že to zničíme a nechám tam jenom takhle to. Tak a zpět a jdu tady, jo vlastně já jsem to chtěl tady, ale vyrobil jsem si z nějakého dřeva, co jsem měl doma, co jsem natěžil ploty. Samozřejmě jsem si chtěl styky a kolípat. A to neudělám hned za domem. Chtěl jsem to spojit, ale to je furt dolů. To je strašný. Nevím, to jde rovno. Dám to tady tu.
Takže takhle. No. Nebudem to dělat moc dlouhý a tady to takhle. Blbá tráva. Tak. No a teď může být vchod. Nemám lopatu, že to zatím vykopu takhle ruku. Tam takhle to bude. Tak. A tady vykopeme ještě. Tady to pomíšíme tu trávu. Kde to vypadá nějak špatně. Já musím ještě domů, aby jsem... Vy víte. Vlastně vy musíte vidět. Jo, tohle. Musím měl vyšší. Takže tak. Když už jsem tady u toho, tak můžu dát tohle. No a to je jedno. Tak musím zase dvě. Tak. Aha, tak. No, jsem se. Já s ním půl pro ty dozadu, nebo a jich mám hodně a taky budu stačit jenom rozumím, že... Čo to bude kráviště? Ne, je to velmi špatné. Tyho tady půjdeme. Jo, už jich mám hodně. Dám kytky, tam je hodně. Dám kytičky. Les je tam dám taky, takže nejdřív budu já a pak budete na řadě vy. S tím musíte vždycky počítat. Můžete smutná. Jo, tolik krav jsem sebral. A nevím vůbec, jakým udělat přístřeši. Napadají jedno. Pojď, a ty ještě pojď. Jo. No, vždycky takhle. Vždycky takhle navedu a oni tady do těch 2 bloků. Vždycky najdou do těch 2 bloků takhle. No, tady. A
A já musím zase spát. Protože to utíká jak něco. Týříka, co? Takže teď poběžíme zase do naší milované postýlky, která je taky přetečupekovaná. A vlastně ve Furnis máme 8 ironů. Jestli z toho něco uděláme. Tak, 8. A uděláme tak. Samozřejmě. Tak. Jo. Ne, ten si mám další 3. Udělám si z toho to. Zase to budu schovat. Jo. Takže tak a já jdu schánět. Ne, vypál. Haha. Takže vyjdeme. Tamhle je jedna, tam mě nezajímá, chci víc. Tady nebudu přece rvát s jednou krávou, když tady můžu si dojít 3 kravičky. Pojďte, 3 kravičky, jdete ke mně. Na půlčku půjdete. Ty až já je rozmnožím. 3 kravičky, jdete ke mně. Až vás odříznu, bude pečeně. To byl song. Pojď, počkám na tu ruku. Pojď. Čeho to bude myslet na kožno brnko hned. Ale musím někdy forevit. To je pravda. Pojďte. Tudy. Vidíte? Nejsou ty vaši kámoši bezvadní. Ano. Pojďte. Ano, pojďte. Pojď. Jo. Vybral se mi to. Ty. Protože to nejde. U tebe to jde? Oh shit, už nemám jednu. Ale máme ji hodně. Musím si na vás posvítit. Musím to tu osvítit, aby mi to nespomínali potvory. Dejte, jak tam jump. Wow. Takže máme to teď pěkný. A já budu dělat teď asi... Dojdem natěžit. Ne, nedojdem natěžit. Sakra, potřebuji jenom jeden.
Ne, vlastně rozmnožit, takže dojdu bez zabíječů. Potřebuju jídlo. Takže až je dozavím a opečem se jídlo. A najíc. Ještě něco nemáte. Nemáte zatím mláďata, co? Ty nemáš. To jsou. Ty gedneš. Ty gedneš. Ty gedneš. Ano. Já jsem si to představoval, 10. Akorát to vidíme. Víc. Já mám dalších 5, přes 60. A udělám... Co to je? Jak vypadají kalhoty? Jak se dělají kalhoty? Tak? Co to je? Nějaká zástěra? O, to epic. To se mi líbí. Opravdu líbí. Dělat srandu. Tak teď to chci oráčko. A dojít někam k rybníku. No. Tady. To musíme upravit, protože já to tu jenom srovnám a budeme skončit video. Tady, postupem. Takže toto video bylo takové o ničem, ale máme kravičky a z toho máme taky toto. Takže opravdu vám děkuji, že jste toto video sledovali, protože kravičky dělají kráva a kráva dělá mlíko. Takže potřebujeme ještě 3 irony, kterými jsme vyplácali. Takže jsem rád, že jste se na toto opravdu video podívali a příště budu snažit se sehnat do další ohrady ovce, takže čau čau.